posledního podcastu z Veletrhu Forpec 2022 a za Ekanis tady z našeho mini podcastového studia vás zdraví Míša Weidnerová. A já tady mám na závěr, říká se to nejlepší nakonec, takže my jsme si sem pozvali, my jsme tady přemluvili Kubu Slavíka z DogPower.cz, aby teda přišel k nám taky, aby si na nás udělal čas. Ahoj Kubo. Ahoj holky, já vás zdravím a děkuju za pozvání. Po roce možná, že? Po půl. Poslední Forpec byl na podzim, no. Tak ne, ale to jsem nebyl, takže... No to jsi byl, měl jsi růžový vodítko, stejně jako teď ti visí. Super, tak zdravím po půl roce, děkuji za pozvání, výborně se tady bavím. Škoda, že jsme začali nahrávat až teď. A zdravím samozřejmě posluchače podcastu Ekanis. Ahoj. Kubo, prosím tě, pověs nám, co se teda za toho půl roku u tebe změnilo. Za půl roku se změnilo to, že mám novou kuchyň doma, což je úplně super. Mám z toho velkou radost a abych ji neopotřebil, tak tam nevařím. A pak se změnilo to, že jsem si koupil novou televizi, z toho mám taky velkou radost. A co se změnilo v mém profesním životě, tak hrozně moc věcí. Nabral jsem teď hodně nových klientů, skvělých klientů, tak z toho mám radost. Víc jsem se zaměřil na, a nevím, jestli to je v posledním půlroce, ale víc jsem se zaměřil na ošetření se souhlasem, což mě teď strašně baví. Taky jsem přijal pár klientů, kteří jsou přímo veterináři, takže tahle spolupráce mě neuvěřitelně naplňuje s těma lidma, že vlastně veterináři se snaží nahlídnout i pod pokličku vlastně to té spolupráce s tím pejskem v rámci toho ošetření. To se mi hrozně líbí a to mě baví. No to je super, protože to je ve škole neučej, že jo? Nebo na té veterině, tohle to vlastně k tomu se nedostanou. Já skončil v 7. třídě základky, jak nevím, co se učí dál, ale... ale asi ne, máš pravdu, asi je to tam neučej. A co se změnilo třeba u mě jako s pejskem, tak více věnujeme canicrossu, víc jako makáme dřem, takže to mě baví. Je to vidět, máš asi o 10 kilo míň, tak je to... Tak, je to 10,6 přesnění. To by to taky moc sluší. No proto. A tak, no, to je asi všechno, no. Nic novýho moc. No fajn, takže co se týče té pejskařiny, tak tady máme už snad po těch nejhorších covidových opatření, což samozřejmě zasáhlo i majitele psů a zejména ty majitele psů, kteří prostě jako s pejskem začínají, nemají tolik zkušeností a vlastně potřebují jakoby někam chodit, někde nasát ty informace, aby prostě na ně někdo dohlíd, co s tím se mají dělat, jak ho mají správně socializovat a jak ho mají správně vést. Takže dneska nám v podstatě, když to třeba vemu, v našem klubu nám chodí na bonitaci dvouletý zvířata, který prostě mají problém jako, jo, s nějakou manipulací, jako bojí se třeba v tom prostředí, nejsou si jistý, tak třeba jestli ty si vlastně v tomhletom období nějak, asi každý pocituje úbytek klientů, že jo, protože to nějakou dobu jakoby nešlo, ale teď bude asi takovej ten čas, kdy vlastně ti začnou tito majitelé chodit a řešit nějaký problémy. Je zajímavý, že vlastně v poslední době mi chodilo i vlastně hned po lockdownu i hodně štěňata, takže to lidi docela řešili včas. Myslím si, že to je díky třeba lidem jako jste vy, že informujete tu veřejnost o tom, že je potřeba jaký věci dělat, že vlastně dáváte tu možnost získávat ty informace v podstatě zadarmo, když to řeknu, je to snadný. Myslím si, že už by dneska člověk musel být extrémně línej na to, aby se nenašel takovýhle informace, takže myslím si, že spoustu lidí to řeší včas. V tom lockdownu byl samozřejmě obrovský boom, nebo v lockdownu, když začal covid, tak byl obrovský boom štěňat. To samozřejmě se projevilo i u nás jako trenérů v tom návalu. Bylo to hodně lidí, kteří třeba, a to nemyslím vůbec nějak zle, kteří třeba neměli absolutně žádný vlastně takový to minimum toho, co by měli vědět a byli... Vlastně měli ten čas, že jo, prostor a tak dále, tak jim přišlo, že bylo rozumný si pořídit štěně. A pak samozřejmě po tom lockdownu a po těch home officech se vraceli do práce a tam přišly ty první problémy. Takže boom byl velký. A dokonce se to podle mě, ale nevím, jestli mám úplně jako nějaký přesný nebo relevantní statistický vzorek, ale vyšvihlo to některý plemena konkrétní. Já jsem se setkával nejčastěji se stavbulíkama, a s šibama třeba, šiba inu, těch chodili hodně a těch bylo strašně moc. Nevím, jakou to má vlastně spojitost přímo s tím covidem, ale prostě byly určitý typy plemen, který
najednou byl velký jako boom, velký návod. S čím jsem se nejčastěji setkával, a to určitě potvrdí i mý kolegové, byly separační úzkosti. Logicky bylo, úplně. Logicky, bylo to způsobené tím, že lidi byli hodně s těma pejskama doma a vlastně tím, že ty zaměstnavatelé různě měnili ty podmínky jednou office a pak ne a tak dále, tak pak lidi naskákali zpátky do práce a neměli ty psy připravený na to, aby mohli zůstat doma sami, nebo neměli připravený nějaký alternativy třeba, že by měli třeba nějaký hlídání a tak, takže bylo hodně separaček. Mm-hmm. No, jinak, no, takže tak. Dá se to řešit třeba u toho mladého zvířete, na něco jiného, když má možná separačku, pes, který mu je 8 a prostě pejsek, který je mladý, ještě furt vlastně tam ta socializace nějakým způsobem jakoby dojíždí. Víš, jak na to koukáš? Asi je to tak, že ono s tou separačkou je to jako trošku složitější, jo? Že tohle je asi jako nenaučená nějaká samota nebo podobně. Určitě to řešit dá u toho mladého zvířete, ale ono je to extrémně časově náročné to řešit a musí splnit takový pravidla, které pro lidi jsou někdy, si ani neuvědomují, že je budou muset takhle extrémně plnit a být tam na 100%. Já řeknu jenom příklad, že třeba právě to, že ty když nemáš připravený zvíře na to, že bude zůstávat doma, tak ty, když řekneš tomu člověku, hele, budeme to postupně trénovat, ale nesmíte ho pak nechat nárazově 7 hodin doma. Takže oni musí mít vymyšlenou nějakou alternativu, aby tam byl někdo jiný, kdo se bude moc o to zvíře postarat, aby oni ho mohli zvykat postupně. Mm-hmm. Tak to pak třeba ty lidi nejsou schopní plnit. Tak v tomhle je to náročné. Mm-hmm. Ale bylo by asi teď jako těžký ti na to odpovědět tak, že u mladého zvířete to jde a u starého ne a opačně, protože je to hrozně individuální. A i ten projev toho zvířete u té separačky, třeba máš extrémy, kde to zvíře doma kálí, hyperventiluje, no, pozvrací se jako nějaký extrémní stres a přesto pak zjistí, že to třeba jde mnohem rychlejc než u psa, který takhle extrémní projevy neměl. Jo, takže to asi takhle jako úplně nejde říct, ale samozřejmě u těch mladých zvířat máš větší šanci. Mm-hmm. A spousta lidí má právě tendenci, nebo bych řekla, ono se to tak jako nabízí, tak si řeknou, tak my mu pořídíme kamaráda, že jo, budou tam dva, oni se spolu tak jako zabavějí, budou si hrát, jak se na to díváš? Jako je to třeba řešení, možnost, samozřejmě je jasný, že to nový štěně zase musí vychovat. Je to možnost, jak si přidělat víc problémů. Ale spousta lidí takhle jako uvažuje, že jo, to je jasný. Já si z toho dělám legraci samozřejmě blbou, ale určitě to není řešení. Tohle je věc, kterou právě ty, když máš, a obecně, když máš nějaký problém se psem, tak teď mě nenapadá nějaký příklad, kdyby ti to vyřešil druhý pes. Jakože ty máš dost starostí s tím, aby ses o toho jednoho pejska postarala, aby ses měla fokus na ten jeho problém a pořizovat si k tomu další mladý zvíře, který zase budeš muset se mu věnovat a tak dále, si myslím, že rozumný není. Jo, ale mám tady třeba včera, tady byl klient jeden, který má pejska z útulku, který je hodně bojácný a pořídili se k němu druhýho dospělýho, který bojácný není, takový knedlik, a tam jim to pomohlo. Jo, že asi se najdou takový případy nebo příklady, kde by ti to mohlo pomoct, ale nespolíhal bych na to a rozhodně bych jako nedoporučoval jít touhle cestou a už vůbec ne u separačky. No jasně. A mě teďka ještě napadá, když jsi zmínil vlastně, že kamarád teda nebo klient přišel vlastně jakoby sem, tak to je další věc, která mě napadá, že jo. O tom covidu byla, nebo téhle těch možností bylo strašně jakoby málo na nějakou veřejnou akci, kde teda budou lidi, hluk, prostě další psy jakoby jít. Takže teď ty lidi si řeknou, ha, teď je tady třeba for pets, tak my tam toho psa vezmeme. A v podstatě asi ne vždycky je to dobrý nápad, že jo? Některý mu to může pomoct, některý prostě třeba je neovladatelný, nebo jak se díváš na to vlastně, na tyhle ty hromadné akce, kam teda toho psa vzít a kam ne? Je to, no, a kdy? Tak, hele, řeknu ti to takhle, já si myslím, že tahle akce jako for pets je akce prodejní. Kde vlastně ty tady jako člověk, který sem přijde, tak koukáš po stáňkách, vlastně řešíš, jakoby, co tomu pejskovi koupíš a tak dále, a nemáš fokus na to zvíře, s kterým tady seš, to znamená, že se mu nevěnuješ. Je velký rozdíl oproti tomu, když jedem někam na závody nebo na výstavu a podobně, kde máš jako zaprý jsou tam. Tam bez psa nemůžu, že jo, když jedu na přístavu psa, že jo? Dobrý point, ale za prvý ty tam máš kolem sebe lidi, kteří už o tom trošku něco vědí,
už to nejsou takový lajci, to je první, to znamená dávají ti nějaký prostor, ale ty tam máš fokus na toho svého psa, když tam s ním něco dělá, věnuješ se mu tam a tak dále. Takže určitě je to něco jiného, než když jdeš sem. Já za mě jsem většině svým klientům řekl, ať sem toho pejska neberou, pokud nepotřebuji tady nutně vyzkoušet kříry nebo něco podobného. Ten pes takovýhle akce toho moc nemá, neužije si to. V rámci socializace se tady hrozně blbě nastavuje to prostředí, nebo ten management toho prostředí, protože tady ty psy se potkávají na úzkých prostorech. Najednou ten pes, víš, ty se koukáš na nějaký vodítko a najednou máš vedle sebe psa a druhej mu strčí prostě čumák do zadku. Je tady hrozně moc konfliktních situací. Za mě to není vhodné místo na socializaci psa, na přivykání. Je to vhodný pro psy, který už jsou zvyklí, který umějí v tomhle prostředí fungovat. Neřešej, asi. A neřešej, jsou to nějaký knedlíci. Ale za mě brát sem mladý zvíře, který je vyukaný. Ale já jsem tady viděl za celý veletrh, a teď doufám, že to nikoho nedotkne, ale já jsem tady viděl opravdu jako extrémní distrakce, nebo distres psů, konfliktní situace, kdy ty psi šli do konfliktu. Není to vhodné místo na to socializovat psa a tomu ten pejsek si to tady prostě neužije. Já jsem hrozně ráda, že to říkáš, protože my v podstatě jsme tady napozorovali tohle to samé a vlastně na tohle téma u nás zítra vyjde článek, protože mně přijde, že je to jako potřebný, že ty lidi říkají socializace, všude se to píše, ale pak to prostě někdo může přepálit právě tímhle tím směrem a je to víc. Ono totiž je důležitý si říct u té socializace to, že nejde o kvantitu, ale o kvalitu. Tak. Jo, to, že toho psa zaplavuješ stresem nebo vystavíš ho extrémním podmínkám, neznamená, že on se na to zvykne a s tím bude v pohodě. Jo, ty sem s tím psem přijdeš, pak odseď odejdeš, on někde padne na tlamu a prostě bude tam jako úplně vyřízený, neznamená to, že si to jako užil. A hlavně se mu bude hrozně chtít, že jo, příště do takovýhle haly jako jít, že jo, určitě, třeba. Určitě. A i jako třeba půjde, ale prostě není to, za mě bych to nedělal, nebo bych to udělal tak, že bych sem přišel, soustředil bych se na toho pejska, vyzkoušel postroj, dal ho do auta odpočívat, pokud má naučený samozřejmě, a potom bych si došel užít bez pejska. Jako kdybych si dovolil říct, že 90% psů tady nebylo v pohodě s tím prostředím. A já doufám, že to nikoho nedotkne, ale prostě ne, určitě ne, jako o tom je potřeba mluvit. Tady by si mohla jako sednout a vyplňovat ektogram prostě na to, jak se tady ty psy jako chovají. Jo, opravdu, jako je to opravdu náročné. Já to nikomu nevyčítám, chápu, že spoustu lidí to třeba nevidí, neznají to, ale za mě to není vhodná akce pro socializaci. No, tak ono je to asi i tak, jako že ty lidi si řeknou, my jsme celý den v práci, teď je sobota, neděle, jo, no tak přece budeme s tím pejskem, že jo, přece ho nenecháme doma, když jdem tamhle na půl dne na forpec, že jo, kam prostě je to pro psy, tam si můžou, že jo. Já to chápu a vlastně jako mám pro to pochopení, ale jestli to někdo poslouchá tady, tak ať zkusej pozorovat toho svého pejska a ty jeho signály, který tady prostě posílá do toho okolí a zjistí, že úplně v pohodě s tím určitě není. Jasně, samozřejmě. No a s čím dalším se setkáváš, nebo s čím dalším za tebou klienti chodí? Teďka třeba s těmi mladými zvířaty, dvouletými, co řešíš? Myslím takový třeba ty problémy hlavně. No, asi jako to jsou furt ty samý problémy, ale kdybychom jako měli... Takže se nad tím nepodepsal až za ten covid, kromě třeba té separačky, který pozoruči. Kdybychom měli vzít jako v rámci toho provedu, kromě té separačky, tak jsou to asi časové možnosti těch lidí, že ty si pořídíš v lockdownu pejska a máš pocit, že máš hrozně moc času a pak zjistíš, že ho tolik nemáš a že se třeba stalo to, že se hodně propouštělo, jo, že prostě lidi třeba přicházeli o nějaký peníze a tak řešili nějaký svoje osobní problémy, které byly třeba náročné, protože v rámci toho covidu přišlo spoustu věcí, které se tě jako dotkly. A tak on to může být i to, že ty lidi jsou všichni doma, najednou si lezou na nervy a je tam úplně jiný prostředí. Určitě, zase pro toho psa. Taky, jo, může být třeba špatně vymyšlený ten harmonogram toho dne, jak to pak bude fungovat, tak s tím přicházejí ty problémy. Ale myslím si, že se to jako nemění, že často se stane, že člověku přijde pejsek do puberty a pak se začne setkávat s chováním,
který jako nečekali a je to pro mě nový a přijdou s tím, ale není to něco, co bych chtěl těm lidem vytýkat, je to normální, přirozený, prostě průběh. Nemůžeš vědět jako všechno a máš třeba prvního psa, setkáš se s tím a je právě naopak to, že skončí u nějakého trenéra, jenom známka toho, že to chtějí řešit a to je super. To je skvělý, no, to je skvělý a mě hrozně ještě zaujalo v úvodu, jak jsi říkal, že jsi se začal věnovat vlastně tomu ošetření se souhlasem. A ještě promiň, tě zastavím, tomu se věnuju už dlouho, ale teď jako víc. Jsem se víc jako na to zaměřil, protože mě to hrozně baví. No. Říkám, to je určitě jakoby fajn. A kdyby nás poslouchal třeba někdo, kdo vůbec o tom ještě neslyšel a jako jestli by si řekl pár slov ještě k tomu, vlastně k čemu to je dobrý vůbec, jo? Ono, my to nejčastěji používáme ve spojitosti s ošetřením na veterině, ale je to obecně ošetření toho pejska, nebo jedná se vlastně o metodický systém nebo koncept tréninku, který učí psa to, aby byl v pohodě s tím, že mu bude aplikovaná kanila, že bude nějaká injekce, čištění uší, jo, co tě napadne, nebo kapání do očí a může to být stříhání drápů, tak aby ten pes to prodělal s minimálním stresem a je to vlastně založený na tom, že ten pejsek do toho tréninku vstupuje dobrovolně a má možnost ho kdykoliv zastavit. Díky tomu získáváme vlastně větší možnost spolupráce a domluvit se s tím psem na tom, že je to vlastně v pohodě. Já bych tady jenom v tom podcastu rád zmínil největší osobnost podle mě v České republice na tuhle tématiku a to je Radeka Spudilová, kterou doporučuji sledovat na sociálních sítích nebo podcastech, která se tomuhle tomu hodně věnuje a která je vlastně takovej, když to řeknu, takový můj vzor a baví mě jako se učit od ní. Tak Radecha je určitě pojem, to je jasné, jasný a předpokládám tak, že si tomu správně rozumím, takže se v podstatě namodeluje to chování, jako třeba učím aport po jednotlivých krůčcích, takže tady vlastně vymodeluju na základě pozitivní motivace to, že ten pes prostě někam, já nevím, položí hlavu, nechá si, já nevím, vyčistit zuby, nechá si bez problémů, vlastně to, o čem si mluvili. Jo. Já teda ještě to dělám tak, že někdy, prostě když to není hotový a tak jdu přes nějaký třeba rozptýlení, přes nějaký lízací podložky a tak, ale to už je asi nějaké jako sekundární věc, jak postupu, ale ano, v podstatě to říkáš správně, jsou to naučené pozice, v kterých ten pejsek ví, co se bude dít a máš vždycky možnost to nějakým způsobem neagresivně zastavit, třeba nějakým signálem, zvednutím hlavy a podobně. Jako samozřejmě, jak dlouho tohle trvá, to asi záleží na šikovnosti psovoda, asi na tom, jak je ten pes, který pes, jako jak je uplácaný. Určitě. Ono, je to, často se mě lidi ptají, jak dlouho to bude trvat a tak, protože lidi mají v hlavě vlastně ten cíl, který vidějí na těch sociálních sítích, že si pes nechá, pro spoustu lidí je jako úžasný, že si ten pes nechá prostě píchnout někce a je s tím v pohodě. Je to, jak říkáš, individuální, ale ono, když s tím psem pracuješ na tomhle tom, tak na tom je nejskvělejší podle mě to, že ta cesta jakoby hrozně utužuje ten vztah a jakoby vytváří vlastně takovou důvěru toho zvířete, že ti začne věřit a tak dál. Takže si myslím, že i paralelně s tím tvoříš nějaký další chování, vytváříš tu důvěru a vlastně ten postup je takovej, že toho psa furt něco učíš, takže to není jenom o tom, že jdeš tomu cíle, ale ten pes se učí se učit s tebou jako při jakýmkoliv jiným shapingu nebo jakýmkoliv jiným tréninku, takže i tohle to je ta přidaná hodnota toho všeho. A to, že ho ve finále vlastně mu nakapeš do očí nebo něco podobného, tak je super pecka, že to je ten cíl, ale i ta cesta tam je jako úžasná podle mě. Yes. Ale ve chvíli, kdy lidi jako to chtějí rychle, tak ať se nevydávají tohle cestou, protože tohle rychle nemusí jít vůbec. Mm. Ale víš, ono když koukáš na ty mořský savce a vidíš, jak tam pracují s bylou nebo s kosatkou, s delfínem, a daleko náročnější práce určitě, daleko složitější a to, jak si říkáš, tyjo, lidi, buďte trošku trpěliví a užívejte si to, protože jako jsou trenéři, kteří pracují opravdu s nebezpečnýma zvířatama a dokáže to naučit, takže to dokážete naučit i vaší šibu. Tak s tím nelze než souhlasit. Kubo, já tě nebudu díl trápit, protože mi to dalo opravdu přemlouvání tě vůbec tady jako... Ale prosím tě, to trošku tady lakuješ teď. No tak musím to trošičku jakoby odlehčit jakoby na závěr. Každopádně samozřejmě jako cestou pozitivní motivace určitě asi nejdál dojdeš, by se dalo tak jako říct. No, ono je důležité zmínit a já to rád říkám, že zvířata se učí na základě pozitivních zkušeností daleko rychleji, než na základě těch negativních zkušeností. No, super, určitě říkám samozřejmě souhlasím, sama se o to taky pokouším teda.
Takže já moc děkuju, že jsi udělal na nás čas, že jsi sem za náma přišel. Doufám, že zase tě někdy přemluvíme, že to bude snad dřív, než zase za rok na Forpec. Díky moc a zatím ahoj. Já moc děkuju za pozvání, hrozně jsem si to s váma užil, holky, a všem doporučuji internetový magazín Ekanis, kde se nahlíží na trénink psů z různých úhlů. Není to jenom o pozitivce, je tam všechno možný. Má to takovou pestrost, takže určitě doporučuji, sledujte to, čtěte to, podpořte tady ty úžasní lidi, protože je to super. A děkuju za pozvání. My taky děkujeme. Krásně, holky. Ahoj. Díky, čau. Ahoj.